Ve zprávách z radnice nám místostarosta David Monsport odpoví na dva divácké dotazy, poté bude následovat tisková mluvčí a na závěr si projdeme souhrn bodů ze zastupitelstva města. Cituji první dotaz. Prosím o informaci, zda město plánuje po zrušení terasovitého posezení na druhé straně oválu letního stadionu ze strany od ulice Husova nějaké jiné rozumné sezení pro návštěvníky. Nechápu, proč je z této strany brána uzavřena. Na stadionu Emila Zátopka nyní probíhá rekonstrukce sociálního zařízení a šaten, která by měla být hotová pravděpodobně v průběhu příštího měsíce. Následovat na to bude i druhá etapa, ta by se měla týkat zateplení a také výměny vytápění. A to jsou vlastně priority tohoto areálu, které jsou zahrnuty i v letošním rozpočtu města. Co se týče potom svahu naproti tribuny, tak betony a zábradlí již nesplňovaly bezpečnostní kritéria a proto musely být demontovány. A do těchto míst je tedy vstup na vlastní nebezpečí. Chápeme, že jistou výhodou je soukromí a jižní strana, ale necháme správu sportovišť prověřit možnost umístění a ukotvení třeba dalších laviček. A co se týče toho vstupu, tak hlavní vstup na stadion je přes tribunu z ulice Komenského, kde jsou zpevněné plochy a chodníky a brána na ulici Husově slouží především pro nákladní dopravu a pro plochou dráhu a v době konání akcí se navíc u vstupu vybírá vstupné. Takže což by v případě otevření té druhé brány právě naproti od ulice Husovy znamenalo nutnost personálního zabezpečení u obou vstupů. Pojďme na druhý dotaz. Proběhlo ocenění sportovních osobností kraje. Bude znovu město oceňovat sportovce, jako to bylo v minulosti? Ano, letos se chystáme ocenit nejlepší sportovce za uplynulý rok a naposledy jsme takto vyhlašovali sportovce v roce 2020 za jejich výkony v roce 2019. A pak nám sportovní soutěže a tedy i oceňování narušilo to covidové období a v loni jsme u příležitosti 100 let výročí od narození Emila Zátopka oceňovali osobnosti ve sportu, které uspěly na sportovním poli zhruba během uplynulých dvou dekád. Ale to byl rok výjimečný a letos se opět vrátíme k tomu oceňování sportovců za úspěchy v předchozím roce a sportovní kluby nám již zaslali své nominace a máme i stanoven termín a to je 31. května letošního roku. Děkujeme za odpovědi a nyní se přesuneme za tiskovou mluvčí, která nám přiblíží projekt Do práce na kole. Kopřivnice se v letošním roce opět zapojí do květnové výzvy kampaně Do práce na kole a stane se jejím lokálním organizátorem. Cílem této kampaně je motivovat zaměstnance, aby alespoň po dobu jednoho měsíce změnili své dopravní návyky a zkusili se pravidelně dopravovat do práce bezmotorovým způsobem, to znamená na kole nebo pěšky, chůzí či během. Účastníci kampaně tak nejen posílí své zdraví a psychickou pohodu, ale také ušetří za pohonné hmoty, pomohou snížit škodlivé emise, hluk a prašnost a mohou posílit také kolektivní spolupráci, neboť tato kampaň se jede v týmech. Dále také mohou poznat město z jiné stránky a v neposlední řadě mohou čerpat celou řadu výhod, které připravili partneři této kampaně. My v tuto chvíli oslovujeme majitele kaváren, provozovatele sportovišť a další subjekty v Kopřivnici, aby podpořili myšlenku šetrné dopravy a nabídli účastníkům nějaké slevy nebo dárečky. V tuto chvíli už máme přislíbený vstup na krytý bazén za 1 korunu, dále nějakou dobrotu ze Zákušic, slevu na cykloservis, birel na Větřkovické přehradě, anebo bezplatný vstup na rozhlednu. Registrovat se do této kampaně mohou firmy, jednotlivci, ale jak už jsem naznačila, podmínkuje vytvoření 2- až 5členného týmu. Registrace probíhá na stránkách www.dopracenakole.cz a v tuto chvíli je ještě velmi výhodné startovné ve výši 450 korun. V dubnu už to bude 530. Toto startovné platí buď sami zaměstnanci, a nebo jejich zaměstnavatelé, takže doporučuji zeptat se v práci, zda vám zaměstnavatel tento bonus nebo benefit poskytne. V ceně startovného je tričko nebo nákrčník, jímž se účastníci kampaně prokazují při čerpání zmíněných výhod. Třetí zasedání zastupitelstva města proběhlo v pozitivní atmosféře. Dorazilo 19 zastupitelů. Chyběli Miroslav Kopečný a Dušan Krompolc. Všechny navržené dílčí body programu byly většinově odsouhlašeny dle návrhů Rady města. Mezi hlavními projednanými body byla rozpočtová opatření, strategický plán rozvoje města do roku 2038 a také akční plán rozvoje města, kde zazněly hlavní cíle.
Diskuze se zastavila u hřbitovní zítky, kdy oprava má vyjít na 3,2 milionu korun, přičemž bylo vysvětleno, že se jedná o historickou památku. Dále se diskutovalo o případné rekonstrukci koupaliště a plánované studii v hodnotě 150 tisíc korun. Zajímavostí v bloku rozvoje města bylo nízkoemisní vozidlo pro sociální služby. Nechyběl tradiční blok majetku města, týkající se převážně koupy pozemků. V následujícím bloku kultury a sportu se zastupitelé zaměřili primárně na dotace. V další části byl také prezentován zdravotní plán města. Po 3 hodinách bylo zastupitelstvo ukončeno. Celý záznam můžete zhlédnout v neděli 12. března od 14 hodin a v pondělí 13. března od 19 hodin ve vysílání, případně kdykoliv na našem kanálu YouTube.